Dnes je 9. července 2013 a využili jsme pozvání pana starosty ze Solnice. Pozval nás na návštěvu. Takže Lubomíre, jsi rád, že jdem na návštěvu do Solnice? Bude tam také paní Šulcová. Pojedeme autobusem. Prosím? Že se mě, jestli se těším. No tak řekni svůj názor. Já jsem znal názor, Jirko, že se těším na tu návštěvu pana starosti. Tak to mám radost, takže můžeme vyrazit. Nevidím tady akorát pana Cichoně. No to musíme říct. A zvonce se. Ještě Luděk Vančák. Je to pan Vančák. Vančák. Takže Luďku, jak se těšíš? Takže jo. Stando? Dobře. Nápad to byl jaký? Hovězí. Hovězí. Tak můžeme jet. Tak pane Jedlička, jak se vám líbila akce? Dobře. Tak jsem rád. Jaro, tobě? Taky dobře. Luboši, jak se vám líbila akce? Taky dobře. Dobře. Jaký to vidíte, pane Pavlíček? Taky dobře. Se mi to líbilo. Takže je všechno v nejlepším pořádku, akce končí. Teď já, Jirko. Jirko mi se to líbilo. Všecko se jim líbilo, hlavně že jsem byl do lidí, tak díky za kafe. A jsem si dostal pohled a bylo tam dobrý, Jirko. Tak to jsem rád. Takže končíme. Chce něco říct ještě někdo? Ne. A příště zase. Chce někdo něco říct, Stando? Ne. Zakončí to, jaký to byl nápad? Hovězí. Dobrý.